Ahojte, suchozemci, tady Jenny. Vzpomínáte si, jak jsem byla na Monster High večírku, kam mě pozval Mattel? Udělali mi tam zadarmo ty dva barevné copíky a já jsem si ty copy strašně zamilovala a teď mi děsně chybí. Naštěstí jsem udělala video, kde o tom mluvím a ozvala se mi jedna paní od nás z města, která to dělá. Tak mi slíbila, že přijde ke mně domů a udělá mi nějaký účes z těch copánků. Já se strašně těším a za chvíli bude tady a doufám, že mi to bude slušet. A tohle jsou vlasy, které budu mít ve svých vlasech. Tady už máme paní od copánkománie. A půjdem na to. Hele, těch cingrlátek do vlasů. Jsou tady mořské hvězdice a ploutvičky, takže už mám vybraný, co chci. Kdybych nějak tahala, tak křič. Budu křičet. Ať mě nesežere papes, ale jo. Já se vždycky snažím na nějaký spolupráce, něco, co mám ráda. Třeba jsem měla nějaký na panenky, no. Teď mám na ty vlasy, jakože tohle. Ale někdy dostanu prostě nabídky na takový spolupráce. Třeba jednou jsem ozvala nějaká firma, co prodává cigarety, jako ty vapy. Že jako, jestli to nechci nabídnout svým fanouškům, že mi nějaký pošlou a já úplně jako ne, děkuji, já nekouřím. A oni na mě, ale vaši sledující určitě ano. No, to je ono, no. Jako, a to zase je u tebe chvályhodný, protože někteří prostě dělají reklamu, počkej, to staneš, reklamu za cenu toho, že prostě mají reklamu, víš? No. Já úplně vidím sebe, jak tam opravuju ty panenky, dělám ty videa, prostě o líčení, o svém životě a tak a pak řeknu, no tak, a když si koupíte tuhle panenku, tak můžete si koupit i tyhle ty ochucený cigára. Protože prostě jsou prý nejlepší. Ale já jsem ji neskoušela. A mají takhle růžový obal, stejně jako tady Barbie boty, takže to dokonale ladí. A proto jsem si je vybrala. A proto. Tak, asi nahoru, nejhorší mám za sebou, teď už to budeme jenom kompletovat. Taky jsem už tak krásná. No nádhera. Chobotnička pěkně. Teď to půjdeme dělat dohromady. Je to ty lifting? Jo no. Který by samozřejmě nepotřebuje, že jo? Ano, ale jo, hodí se. Lifting zájem, ale vždycky říkám, že to je bonus k tomu. No, můj obličej má úplně nový tvár. Kdyby to je moc, ale ono to musí být pevný, tak já to zkusím ještě jednou stáhnout, kdyby to bylo jo moc. Ale ono to právě běžným nošením trošku pak povolí. No, takže aby to hezky drželo. Je to pevné? Je, je. Skvěle. Můj obličej vypadá tak na 20. Je to víte, taky. Chce to pročesávat, jo? Že si se chytneš tu gumičku a normálně nebát se to rozčesat, před, aby ten kanekal vypadal jako pěkně. Tak je opravdu potřeba ho česat. Dobře. Případně klidně kondicionér, je to přece jenom nebo aviváž, protože to umělotina, takže... To říkám vždycky ve svých videích, když mají panenkám vlasy, že jsou umělý a že nejlepší a vyváž. No, tak to znáš. To oni mi vždycky nevěří. Ne, fakt je dobrá. I na ten kanekal, on je super, ta a vyváž. By to vydrželo co nejdíl. Vždycky takhle ty boky. Buď rukou to ulíznout, nebo pokavat jednořádkový hřeben, tak hřebínkem přitáhnout. Dobře. Trošičko, ať je to co nejdelší. Jo, já fakt jenom tady, aby nebyly úplně vocansky. Jakože. Jo, jo. Jo, to fakt vzniklo úplně. Malinko, malinko. Dobře, dobře. Tak můžeme jít na odbytky. Tak jo. Vybíračka. Tak jo. Je tady mořská pana dokonce. No tak to nevím, tam byl i stříbrný, tak takhle. Můžeme dát na jednu stranu zlatý a na druhou tak stříbrný. Tak jo. Ne, ještě jednou to, ten mušle,
Já jsem to tady byla nikdy, tady je rybička. Jo, můžu dát na jednu stranu. Tady je ještě rybička. No vidíš, tak 4-4 a to tak tam někde na to. To tam prostě na to. Dobré? Jo, nádherný. Spoko? Jo. Yeah. Moc hezký. Líbí se mi to. Jsem ráda. Líbí cokoliv. Ještě tady střetím dozadu tady, ze spoda. Kdyby ti to začalo tady tahnout a svědět, tak nedrbat nechtama. Dobře. Jenom lůžkem. Jenom takhle lůžkama, aby se nudil puchyřky nebo něco nerosto a buď březovou vodu nebo alojku stříkat. Když tak bys měl, aby ti to hodila cestou ze školky do školky nebo tak, já jdu tak kolem furt. Takže, tož tak. Dobře. Dobrý? Jasně, to je úplně něco jiného, než tam to, co jsem měla. No právě. Tam to byla jen taková rychlovka, tohle je fakt propracovaný. No to já jsem ti to říkala. Doufám, že jsi spokojená. Jsem nejvíc. Tada! A tady už je konečný výsledek. Je to dokonalý. Je to ze 4 copů. A teď mám úplně pocit, že mám strašně dlouhý vlasy. Podívejte na ty culíky a ty nádherný ozdoby. Tady mám ploutvičku, delfínka, hvězdici, další ploutvičku, tady mám morskou panu, mušli, morskýho koníka a rybičku. Je to přesně to, co jsem si přála a jsem naprosto spokojená. Pokud i vy jste z Ústeckého kraje a budete chtít takhle nádherný vlasy, napište copánkomány. Odkaz vám dám dolů do infoboxu, takže pokud máte nějakou příležitost nebo ty vlasy chcete jen tak... Copánkománie v Ústeckém kraji za mě bomba. Tak se mějte krásně, suchozemci. Doufám, že se vám teď můj nový look líbí. Budu ho mít aspoň tak 2 týdny. A uvidíme se příště. Já se cítím krásná a spokojená. Já mám z těch vlasů strašnou radost. Já se furt na sebe musím koukat. Já to ani nechci vypínat. Prostě nádhera. Tak se mějte, ahoj!